Děleném! Prepare you to haste. No, it's angličtina. Okay, you got the vault to the left, and the server room upstairs to the right. Jsme chudý. You gotta find the bag manager. Yeah, you deserve that one. Keep your eyes out for security cameras and destroy them. Máky nevím. Nečum! The man You is done? not in his room. Okay, 1 let's minute. rock and roll. There's the silent alarm, Tam gentlemen. nejsou. Start the MP5 countdown. do ruky. Hned. We're on the clock, people. Už 1 mám. minute. Střej kamery. Hej, víš, že má MP5, no má na Nuran, no má, jak je hodně přesná, tak normálně na Nuran kameru. Když se trefí. To je MP5 for the win. Dneska jsem hrál Paydayko to Counter First. Put your fucking hands up. Kneel. Jo, že jsem našel. Put your cuffs on. To tečka. Security camera coverage is down to 50%. Great work. Down on your knees. Jo? Now cuff yourself. Tak a to je střen kamery, že jo? Tak to jsem to ještě taky nestřelil, no. Put your hands up. Jo, ty je smazuješ. A jakože tady jsou mrtví policajti. Hej, Petře, chci podívat. Pojď. Get down now! On the ground! Pomheď, hele jo, já už ho vidím. Jo, já už ho vidím. Tak pojď. Já mu černou kartu. Jsem mu černou kartu a nemusím ho zabíjet. Víš, jako bych dorazit. Ne, vůbec. Takže připravím na policajty. Tam jsou? Běž tam pro benzín. Tam pozerám. Hej více lol. Pejdyku, že může běhat po zádu. Víš, že to v žádných jiných hrách nejde, že jo? No, kurva. Halo? Ne, ale já nejsem v poutech. Já ležím. Ne, asi. Já tady jdu, ty... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hej, předtím jsem měl 0-0, vole. Šajze. Šéfe, já ti pomůžu. Au. Hajzo, jeden skurvený zelený. Dala sobie pomoc. Ach, se už je zvedá. Tak uchyla. Hej Petře. Víš, jak jsem někdo předtím vtipný. Tak já jsem měl státu na kontroly. A normálně, tam byl prostě nějaký, tam byl prostě strážnej. A prostě když jsme odcházeli, tak on mi řekl ahoj. Víš co, on to byl bukvice, že jo? Moc! Tipnu. Udělám ten security footage. Máš náboje? A tak máš balíček s nábojema? Dobrý. Ne, jakože jsem tam byl. Nedochází ještě. Ještě mám dost, a tím bohužel mám MP5. Co?
Keep watching that drill. If it jams, you need to Aha. restart it. Ale já to nedávám, hele. It's taken care of. Hej, Haxton! Teď já zatím celou dobu chodím MP5. Hej, aby co jsem zjistil? Že to zbraň není MP5, ale to je ruská. Kurva, snipři, vole. Au, sniper. Kurva. Já si mám úplně minimum života. A proto musím samozřejmě. A tak já to tady nepřežiju, že? Fucking Cloaker! Cloaker! Tyjo. Jste stejně mě zabásnu. Vezmeme na to trošku jiný zbraně, co? Ty se necháš, jo? Já si trošku... Co? Alright guys, listen up. Good news and bad news. We got a call from our insider. He hit the thermite and the drill in the server room, but he bailed. The bank manager's got the key card to get in there. Let's get it on. Víš, že ty nemusíš zabít toho šéfa, že ho můžeš normálně okrádat tu kartu? No, normálně budeš u něj a držíš Okay, F-ko. we got the vault to the left, and the server room upstairs to Nah. the right. No normálně mě šlo od něj černou kartu Not many people here. a božíbej pořád. Destroy any security Nah. cameras that you see. Hej, ty vzorate. Je tam? 1 minute. Security down. Don't move. Hej, počkej, počkej. Právě, když už nemáš, hele, koukej, hej, já ho spoutám. A já ho normálně předtím nepoutal. we got the key card. Let's get Yeah. the drill and the thermite. Ňám. Now, use the key card to get inside the server room. It's Jo, jsem 80. 30 seconds. Já vím. now, pick up the drill and the thermite and get it inside the copy machine. Stick them up. Drill and one. Pojď, pojď, proň. I can see 'em. Go and set up the drill at the gate. Jo. Stay down, everybody. Motherfucker! Stay down. Hands up. No sudden movement. Pick mama April. Handcuff yourself. Hey, Wolf, come with me. Kuříce, cigáne. Jo. Put him up. Hands up. Hands where I Já can see si 'em. dělám ještě jedno pouto. Put your hands up. Get on your knees. Hands Cuff up. yourself. You need to set up the drill on the gates. Hej, Hands up. jsem ho jenom fláknul. No, už cípnul. The Hoxifier. Follow me. Come in. Co? Drill's in place. The insider sure delivered. Now keep an eye on the drill. It'll surely jam every once in A a já while. mu to říkat dvakrát. According to my data, you've destroyed half of the cameras now. Down on the The ground. rescue unit is free civilians as we speak. Je, co to je? All of you. Getting the police radio. It's Hej, ale víš, že to nezavolá policajty. Hey guys, let's get rid of the security footage. I'm Ten activating the zavolá. network backdoor. Hold on. Kde? The case is over. There's a police assault. To je kódování. No já ne. 20 seconds left, fellas. Počkejte, tak nám možná to osvobodil do stage. Je, co? Počkej, on ne, drill. Up, guys. You guys got an incoming bulldozer. Give him hell. A my se nechtěl obcházet.